V našem vysílání vám dnes chceme představit sdružení Spolurádi, které je takové trošku zvláštní, abych pravdu řekla, ale vy se to všechno dozvíte od Míši Řezáčové, kterou vítám. Dobrý den. Dobrý den. A také od Jiřího Kajzra. I vás moc vítám. Dobrý den. Tak kdo se s kým má rád? Kdo se spolu schází? No, setkávají se spolu, jak my říkáme, mimoni a normoni. Máme takové vlastní názvosloví, které jsme zavedli a v praxi se jedná vlastně o takové aktivity, které naše neziskovka pořádá, na kterých vlastně se úplně každý má příležitost setkat s lidmi s různým handicapem. Začali jsme pořádat různé zájezdy pro lidi s mentálním postižením a teďka vlastně postupně rozšiřujeme i na jiné druhy handicapu tělesné, na neslyšící, nevidomé a tak dále. Je to hezké to rozdělení na mimoně a normoně. A jak to berou teda ti, co jsou teda ty mimoni vlastně, že jim tak říkáte? Jiří, no nechci se vás tak až dotknout, ale vy máte trošku problémy vlastně určitého typu, ale nicméně tak oni vás tak nazvali, že jste tak trošku mimoň, tak nevadí vám to. Ale jak by se přiznal, ne, já jako do toho padám, ale je to... Jaký vy máte handicap? Já epileptik. Takže vlastně někdy nastanou takové okolnosti a situace, kdy zkrátka dobře to člověk nezvládne a není to tak úplně jednoduché. No. Ale nicméně takže s těmi normony v pohodě všechno na těch akcích, které máte. Jaké akce nejčastěji pořádáte? No, jsou to vlastně zájezdy. Začali jsme, nebo spíš takové výlety, začali jsme vlastně s cestováním, začalo to do Itálie, k moři, to vlastně první taková akce vznikla ještě dřív, než vůbec existovalo to sdružení, vlastně to nás inspirovalo, protože Jirka se svojí přítelkyní Sárou s námi vyrazili vlastně do Itálie. A tam to už tady máme nějaké obrázky právě z těch vašich aktivit, tak se díváme spolu s diváky. No, takže jezdíme vlastně po Itálii a tady to třeba jsme i v Čechách, jezdíme, máme třeba i nějaké kulturní akce, všechno možné postupně rozšiřujeme vlastně na našich webovkách www.spolurádi.org se vlastně může kdokoliv inspirovat a může se vlastně i kdokoliv zapojit a jet s námi. Vy jste, Jirko, vlastně byl jeden z těch spoluzakladatelů a iniciátorů vlastně toho setkání těch normonů a mimoňů, protože ono to je samozřejmě pro vás fajn, ale i pro ty takzvané normony, jak vy říkáte, je zase dobré poznat jiný život a jiné starosti a podívat se na svět jinýma očima. I to je vlastně vaším cílem. Ano, přesně tak. Jsou to normoni, jenom bych chtěla opravit. Ne normony, jak říkáte, ale normoni a vlastně my to tak spíš bereme, že předsudky jsou spíš vůči té takzvané normálnosti v uvozovkách. Kdo ví, kdo si myslí, že je normální, není normální. My tohle vůbec nerozlišujeme. Myslíme si, že svět je barevný, že vlastně je tady spousta různých rozdílů, které vlastně přináší to bohatství. Takže být normální je podle nás spíš nuda. Tak lidi, kteří vlastně s námi jedou... že to říkáte. No, lidi, kteří s náma jedou, tak už si to ani nemyslí, že jsou normální a všichni už se mají za mimoně, pochopili, že vlastně je to legrace a úplně každý vlastně se zapojí a... Co vám to dává, Jirko, třeba taková společná akce? Mě to dává jako jsou tam kamarádi, no jako dost mi to jako bere, no. A co vám to, Míšo, dává? Zase, když jste teda ten normoň. Já nejsem vůbec normoň. Ne, už jste se dostala na druhou stranu. No, mě to baví, jako já to dělám moc ráda, vlastně fungujeme jako neziskovka, děláme to ve volném čase, ale jak říkám, připravujeme obrovský program na příští rok. Teďka třeba v březnu se chystáme do Krkonoš, pojedeme na hory, teďka jezdíme v takových menších skupinkách. Mě to baví, je to hlavně legrace, musím říct. A někdy možná i taková ta první setkání, když někdo poprvé k vám přijde, tak možná trošku je zaražený právě z toho složení a z té společnosti, která se tam sejde, ale to se tak časem opráší všechno. A... Je to úplně v pohodě, každý se dosud bavil, kdo s náma jel, tak chtěl jet zase. Opravdu, je to spíš taková sranda. Vy chystáte nějaký koncert také, nebo nějakou akci, tak můžete ona, nás pozvat? Když kdo jede, tak ona tam není nuda a je to bezvadný. A ten koncert? Takže koncert vlastně ten bude 2. dubna v pražském... Lucerně. Přesně tak, v Lucerně Music Baru, bude ho moderovat Jaroslav Došek. Jako doma jsem maloval obrazy a ty obrazy půjdou do té Lucerny. No, Jirka nádherně maluje, takže on vlastně vynuje do takové dražby, která tam taky proběhne mimo jiné, ale ten koncert bude velmi barvitý, bude tam několik hudebních skupin, bude to vlastně celé tlumočeno do českého znakového jazyka, proběhne tam videomapping,
bude tam lidský výtah pro vozíčkáře a myslíme, že to bude velká legrace. Takže vlastně tady nejde jenom o mentální handicap, ale vlastně i o jiný handicap, tělesný handicap. I vlastně tito lidé vlastně mohou vstoupit s vámi do kontaktu a mohou se zapojit do vašich aktivit. Přesně tak, propojíme světy úplně všechny. Kdo si myslí, že světů je spousta, tak my jim dokážeme, že je jenom jeden. Jaké máte povolání, Jirko, co děláte? Já jsem povolání zahradník. Původně jsem chtěl opravovat televize, ale obor byl obsazený a mě nabizovali jako toho horníka. To jsem se velice zasekabal, tatínka to zasypalo nakladně. No, tak jako pak mi dali, že zahradník. Tak a to je máte mnohem lepší, protože já si myslím, že dnes už se televize neopravují, dnes už se rovnou vyhazují. A čapnul jsem to, v Malešicích 3 roky s nástavbou, můžu zaklepat, mám jako řemeslo, baví mi, který mi baví. A když tam mám studenty a když přijdu na chatu, taky vemu sekačku a tohleto a mě to tak baví to řemeslo opravdu. Vy jste říkala, Míšo, že máte také webové stránky, kde vlastně je možné se i dočíst o těch akcích, které chystáte a případně se nějakým způsobem skontaktovat, pokud by lidé měli zájem. Přesně tak, je to www.spoluradi.org a máme i Facebook. A tam vlastně se dozvíte i ty ostatní kontakty, telefony, e-maily. Tak je dobře, že jste spolu rádi, že vás to spolu baví, tak ať je vás hodně, vás, kteří se máte rádi a užíváte si ty volné chvíle takhle krásně pospolu. Moc děkujeme za pozvání a za setkání tady v Sama doma. Taky, nashledanou. Děkujeme moc.